Takže ahoj, já vás vítám zase v Sýmíkách. A kdo mě neznáte, tak jsem Johanka. A tady vlastně máme naše siroty ve hrozných hadrech, jak jsou na návštěvě u Gotových. Tak. Jestli pak si hačnou sami od sebe? Asi ne. No. V minulém díle jsem vyprávila jejich smutný příběh. A vyprávila jsem, že vlastně pan Mortimer God jejich smutný příběh napsal do časopisu, který vydává nakladatelství Mrožovský, a že tím pádem se vlastně našel původ těch sester, protože se tam ozval právník, pan doktor Dickens, kterýž to právník vlastně zjistil, že se teda jmenují Scottovi, ty ségry, Jacqueline a Jeanie, to je jakoby jedno, ale jsou Scottovi, a že vlastně zdědili pozemek a vybydlený statek, nebo prostě budovu statku ve Vrbový zátoce. No a oni teda se tam nastěhovali, hned se šli prostě panu Mortimerovi Gotovi představit, protože jim jako hodně pomohl, že jo? A teďka se vlastně ta skutečná challenge začne odehrávat. A já vám řeknu, jak se začne odehrávat. Ty si běž vyčůrat. Protože to tady mám teda napsaný, tak. Tam záleží, která z nich se stane dřív dospělou siminkou. Jsou týnky. No a vlastně já mám tady na to napsaný takový celý pravidla, co oni musí udělat obě dvě, aby vždycky postoupili jakobyže do dalšího levelu. A potom, že ještě vlastně i taky oni jsou jako soutěží prostě jedna se druhou. Jo? A v tomhle tom prvním levelu je to udělané tak, aby se to dalo hrát i ze základkou jenom. Jo? Protože jenom se základkou, tak součástí prostě je třeba, tak součástí toho je třeba jenom, že 6 sbírek zahájí, jo? Ale, což samozřejmě je hrozně málo, když je to vlastně jenom, když máte prostě nějaký dodatky, tak máte 6 sbírek raz 2. A teďko, vám teda přečtu, co oni mají dosáhnout, jo? Oni měli se jít kde vyspat. To je jedno. Tak to začnu číst. Mají získat sprchu, umyvadlo, záchod, ledničku, malířský stojan, hudební nástroj a šachový stolek. Vyzdobit si obývací pokoj. Co ty děláš? Vyčurala ses? Pojď si zahrát s někým, pojď. Zahraj si s Kassandrou. Zatímco ty pojď sbírat. Vyzvy si ujací pokoj vyspanou rybou, fosilí, žábou, trofej mejsem s krystalem, namalovaným obrazem, vyfocenou fotkou, vůdou, panenkou. Opatřit 2 postele s úrovní pohodlí nejméně 5. Samozřejmě nemusí je opatřovat jako takový svoje první, že? Pacienty musíš jít sem sbírat. Já jsem jinde. Získat knihovnu obsahující jen koupené nebo napsané knihy. Od každé stačí 1. Já jsem úplně zabloudila. Tady máme být. Tak. Jsme u Gotů na návštěvě a teďko vlastně musíme jít sem. Pojď. Tak. Zahajit 6 sbírek, sklidit na vlastním pozemku a na tom teď jdeme pracovat. Sklidit na vlastním pozemku najednou více než 50 rostlin, které jsou dražší než 20 simoleonů. Tady je, sebereme ty rostliny, jo, takový. Že tady prostě jsou takové rostliny, které jsou dražší než 20 simoleonů. Sklidit na vlastním pozemku 3 stromy, postavit plot a 2 zahradní branky, upravit okna ve výklenku, namalovat a položit podlahy, zbudovat bazén alespoň 5x5 a po všech těchto výdejích mít hotovost nejméně 50 tisíc. Prosím tě, ty sem jdeš. Jo, já myslela, že ona se sem nějak vláčila, ale mě to opravdu docela daleko. Takže tam sklid všechno, tady taky. A ještě tady sklid lilie. Tak. Dovednosti a škola. Dostat ve škole 4, dostat ve škole 2. Vylepšit si alespoň 1 dovednost, alespoň na 5. úroveň, obě. Najít a navštívit tajný pozemek, získat alespoň stříbro na večírku, získat životní styl.
Tímhle tím vším oni přesvědčí pana notáře Dickense, pana Mortimera Gota i zaměstnance Langrábova děcáku, že jsou prostě v pohodě, že můžou bydlet sami a můžou vlastně jakoby být zanechaný svým dalším prostě samostatným rozhodnutím, abych řekla, jo. No a potom ještě mezilidský vztahy mají taky úkoly. A tam je první úkol, prostě rozdělit si svoje úkoly. A to vlastně jakoby je na hráčovi. Protože jedna z nich si jeme zahradu a sbírání věcí. A to právě teďko už vidíme, že je Jeanny. A druhá si jeme vaření, opravování a úklid. Fakt je daleko větší zábava to hrát, když to mají rozdělený. Tak? Takže vlastně rozdělit si jakoby práce, aby se nehádali. Potom seznámit se s alespoň 4 středoškoláky. Teďko už vlastně oni mají, aha, už to všechno sebrala, tak to jo. Už mají Kassandru jako středoškolačku. Ty jsou ještě na různých místech jiných, ty Lilie. Každá z nich si musí najít dobrýho kamaráda, alespoň jedna z nich musí zažít první polibek a zažít rande. To může i nezávisle na sobě, že jo, klidně. Navštívit s kamarádem nebo přítelem veřejný pozemek a představit se Mortimeru Gotovi, a to už mají hotový. To vlastně obě jakoby musí. Kde jsou ty další Lilie, sakra? Pojď sem, pojď. Ježíš, taky pojď mě to hledat, to je rozum. To je rozum, to je rozum. Tady jsou, ne? Tady bejvaj, ale já to možná spíš budu hledat asi vedne, že jo? Že tady jsou zvonky. Znova, kde seš? Jedny Lilie jsou určitě tady, pojď pro ně. Jasně. Tak. Tady můžeš na mnou hledat žáby. A tady si rozhodně vezmi porci. Tak. A co ty tu? Tak, co ty tu? Všichni gotovi asi teda spějí, takže ty bys mohla ještě uvařit. Připravila Bela, jo, panečku. Oni mají přes váhu hroznou, protože se živili vlastně v tom Langrábově, dětském domově se vlastně živili hlavně bílejma a hamburgerovýma dortama, kdy oni jim předepsali prostě takovou dietu, protože když se vlastně našli v té poušti, kdy se prostě původně našli, tak byli strašně podvýživený. No. Tady jsou ty Lilie ještě na jiných místech. Ale já si to tak úplně přesně nepamatuju, kde jsou, že jo. Pamatuju si jenom, že tady je hledík, tak to taky můžeš sklidit. Budete potřebovat každou korunu. Tady. Pojď. Kde seš? Kde seš a co tam děláš? Ty jsi si tady vzala guláš místo, aby si uvařila? Ty seš ale jednotele. Se zlejma simíkama se ti špatně hraje. Já jsem si dělala takovou anketu na jedné stránce o Sims, který vlastně považujete za nejhorší vlastnosti pro simíky, co do hraní. Jo. A nikdo tam nenapsal zlej, ale jedna slečna napsala ADHD. A to vlastně jako by tam psala, že vlastně simíkovi jde, něco řeknete a on to perfektně neudělá. Jo? No tak jasně. Zlej a zákeřnej simík je takovej. Tak. Tohle to už je zkažný, takže to už dáme gotovým do ledničky. Ale máme nový špagety. Ty budeme moct teď nějakou dobu jíst. Ona už tady dost unavená. Jaký jsou? Obyčejní špagety, dobře. A uvař ještě něco. Uvař ještě zeleninový knedlíky, taky na večírek. A ty jdi domů. Ty to posklid a jdi domů. Ty to vař. A nezapal. U Gotu se docela často jakoby to chytí, aby nám hra ukázala. Hele, hele, hele. Po
podívejte se, co se stalo. Tady se vyrojily nějaký kolíbky, do kterých nicméně teda byla neporodila. Hele, jestli v tom patře jsou nějaký další kolíbky, do kterých jakoby že porodila. Nejsou. Tady se vyrojily kolíbky jenom tak, dělej váč. Takže Bela se šla dolů, rozházela tady 4 kolíbky a v mdlobách odešla zpátky, jo. To je hrozný. Tak tohle není vůbec dobrý, Bela, co to děláš? No podívejte se na to, lidi. Takže Bela nám tady tímhletím způsobem... Ještě budeš dělat jiný kolíbky, nebo si už budeš lehnout? Ona tady udělala další kolíbku. Ona chudinka malá, nemůže porodit, no to je strašný. Tak to je opravdu zlý. Tak musím odsaď vypadnout, protože tohle nějaký není dobrý. Tak, pojď. Tohle si dejte do tašky. Tohle vlastně taky můžeš. Tak. A okamžitě pojď domů. Počkej, vlastně ty to ještě nemáš. Tak ty jdi domů a já přepínám na tebe. Tak. Pojď, honem. Sklej ty lilie. Máš to? A běž domů. Čímž opouštím Velu a vlastně ty kolívky budeme muset vyhodit teda v nějakým dalším pokračování. Chudinka, ona tam místo toho, aby porodila, tak celkem vyronila kolik? 6 nebo 7 kolíbek. Tak. No a my jsme tady, jsme v pustém domě. Nic v něm není, světlo v něm nesvítí. A máme tady jenom notebook a dort. Tak. A co my teda máme pořídit? My toho máme pořídit poměrně hodně. Žábu si sem teda dáme. Jako výzdobu, co budeme... Hele, hledík, jo. Nemá 20, prodat. Modrý zvonky, prodat. Nestojí 20. Lilie stojí 36 a růže stojí 29. To už má smysl sadit, jo? Tak. No a teďko my, ještě můžeme prodat ty jahody třeba. A najednou máme 4000. Není to dobrý. Jako na začátek. Nějaký jabka budeme sít a nějaký jabka budeme určitě jíst. Takže to uděláme takhle. Jako rozdělí si to ovoce, jo? Aby ho měli vždycky na svačinu. Tak. No a teďka my teda budeme stavět. Je noc a musíme jim tady udělat prostě nějaký základní věci. Takže uděláme. Světlo? A musím dát světlo taky asi na záchod, ale tam bude stačit malý. Teda dávám tomu přednost. Tak. A malý dáme do těch ložnic. Zatím prostě musí šetřit za proud, jo. Tak. A teďko teda máme za úkol vzít. Ty postele jsou prostě drahý. Postele dražší než 5 jsou nejlevnější. Myslím, že tyhle, ano. A stojí 830, takže vezmeme je hned z kraje. A taky vezmeme, ať se holky vyspí. Tak. Tak a teďko máme za úkol si teda určitě ledničku. Nevezmeme tu úplně nejstrašnější, vezmeme tuhle z hor. Tak. Teď musíme vzít záchod. Záchod a umyvadlo. A sprchu, na kterou už máme, ale protože fakt jako nemáme na nějakou dobrou, tak vezmeme tuhle tu blbou fakt, která dává nám aspoň hygienu 4. Tak. My budeme potřebovat malířský stojan, určitě. Tak. A budeme taky asi potřebovat stolek. Dost nutně, takže jdeme do jídelny. Vezmeme nějaký levný stolek. A možná by nebylo špatný si k ním dát i židli.
Nemáme na druhou židli. Pomoc, pomoc. Tak, tak asi budu jít sto jenom, myslím si. Nejde zase něco vydělat. Počkej, kolik ta židle stojí? 30, jo. Tak ještě něco z té tašky prodáme. A máme aspoň vyžidle. Tak, a teďko do ledničky si nedáme dort, který jsme dostali jako dárek. A tady máme do ledničky si dát zeleninové knedlíky a špagety, ty máme uvařený a tady si dáme tuhle tu porci a můžeme jít spinkat, hezky se vyspinkat a sice tady budeš spát a ty se budeš napřed vyčurat. My ještě můžeme prodat dveře, hele, podívejte se na to lidi. Protože tady ještě vlastně, režim stavby, jsou poměrně blbý dveře. Jo. Ty dveře jsou i drahý. Jich prodejem získáte 125. Tak. A hlavně jsou dvojitý, čímž zabírají spoustu místa. Vlastně v době, kdy ten statek jako byl budovaný, tak nebyly ještě k dispozici tyhle ty dveře ve hře. Ty přibyly až později, jestli si to pamatujete. Tak. Hele, a máme 305, jo. Tak v pohodě. No. Tak si běž vyčurát. Kde tam trčíš? Tak. Takže jo? Takže oni asi šli k Gegutu a hned jim prodali nějaký ovoce a zeleninu. Tak. O domácích úkolech nic teda, viď? Tak. Co děláš, ty blbonka? Ona je taková lemra spát. No a je teda neděle, protože jsme začali v neděli, takže mají dneska volno a můžou dělat různé věci. A teďko. Co tu teda mají? Mají na zábavu notebook, mají spoustu peněz, koukáme, že jo. Hele, když mají takhle spoustu peněz, tak jim koupíme ještě. Na zábavu mají teda notebook a mají ten malíšský stojí na nějaký činnosti, ale my dost nutně potřebujeme, aby měli koš ještě, odpadkovej. Stačí tato láce, ale popelnici, aby měli. Já teda použiju tuhle z cesty na ostrovy, tak. Teďko jsem tady něco střihla, protože jsem myslela, že budu dělat zahradu, ale budu tu zahradu dělat až v příštím dílu. A teďko teda děvčata, co ty se neděle 8.30, už stávej, použít a osprchuj se. Ne, počkej, dej si, rychle osprchu, pojď. Tak. A protože my víme, že v druhém levelu, což nevíme, v druhém levelu bude vlastně jejich úkolem taky prostě se dostat do normální váhy. To znamená nějak blíže středu těch parametrů, aby měli trošku svaly a neměli tolika tuku na sobě. Tak. Tak až se dá tu energickou sprchu, tak bude běhat. Tak. A my tady budeme hrát cimíky. Tak. Takže jo, takže tenhle díl můžeme zakončit tím, že si tady zahrajeme cimíky v našem domečku, který už je jakž takž zařízený z nejhoršího. Ale bohužel docela velký, takže jako z docela velkýho se z něj tak budou platit docela velký poplatky. Hned z kraje. Tak. Tady se nám krásně zlepšuje zábava. Už to máš? Výtečně. A energicky běž. No běž energicky. Tak pojď. Je do toho odhodlaná. Na to, že sem přišli bez dovedností, jsou docela odhodlaný hodně, mají špatný v oblečení, to si potom převlíknou v salóně. Tak. A běžíme, za náma jede vláček. A běžíme a už tím plníme prostě ty úkolitý challenge, jak oni musí skončit strašně dobře, být prostě hubený, krásný,
nehubený, prostě jakoby normální váhy, nehubený, to já zase nemám ráda, ale prostě jakoby, že kočky namalovaný, schopný umět spoustu věcí, bleší trh a zobrazit informace o festivalu. To je festival mládí. Tohle je zdrcující. Tak počkej. Blešáky ale taky. Takže na blešák pojedeme. Hnedko v příštím dílu. Uděláme zahradu a pojedeme na bleší trh. Takže jo. Takže já se s vámi v tomto okamžiku loučím. Doufám, že se vám to líbilo. Pokud vás tohleto hraní na prázdném sladku baví, buď to tak moc hodný, napište mi hezký komentář a dejte mi když tak like. Mě to strašně potěší a podpoří to moji tvorbu. Tak jo. Takže se těším příště a zatím pa.